Jižina Bohdalová. Ale už dost. Ale už dost. Musím říct, že jsem se dobře bavila. No. Pekne sme cvičili, videli ste to v zákulisí. No jo. Áno, áno. No tak o tom sa tiež prosím. Vy ste byl taky dobrý. Áno. Snažil som sa. No tak vítajte. Je ano, pre mňa děkuji, veľkou cťou, že konečne jednak sa spoznávame. Áno. Lebo sme spolu ešte osobne neboli. Nedělali. Nikdy, no. Nie, nikdy. Nic. Nic. Tak. Neviem, či môžem, ja viem, že ste na Slovákov. Víte, jak se to říká, no. O tom dědečkovi? Ano. No. Ou, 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 ou. Tak to len dojem v rámci nejakého žartu. Samozrejme, herecká legenda, všetci ju poznáte, netreba predstavovať vôbec, to je úplne zbytočné. No a čerstvá oslávenkyňa aj, lebo takto môžeme ten vek povedať, predsa niek, lebo tak to bolo, na Silvestra bol obrovský program. Ano, to sme aj tu na Slovensku pozerali. Jo. Tam sa oslavovala dodatočne tá 90-ka. Jo, jo. Ja to slavím už teď furt. Furt už, no. Každý mesiac. Ano, pro sichr, no. No. Ale bola už 91 bolo, že? Teď, no. Teď? 3. kvítna. 3. kvítna. A viem, že je to taká otázka blbá, ale aj tuto máme nejaký tréner. To vy nemôžete dávať. Nedávame, že také, taká tá proste klišé otázka, ale ja ju neviem obísť proste, lebo naozaj ten vek, tá vitalita, tá forma, proste všetko, že ako, nie recept povedať, ale že čo, čo je taká najdôležitejšia zásada vo vašom živote? No recept není, pač, kdyby byl. No jasne, tak to má každý. Tak jsem nejbohatší človek na svete. Takže ja bych to určite strelila. No jasne. Jo. Ale... Nejako tento zadarmo v piatok cvičí. No to je veľa. Ale přece jenom rada. Ano. Rada by byla, furt něco dělejte. Pořád něco dělat. Já ráno vstanu a když se dám, než se dám teda dohromady, chvíli to trvá, ono to na vás taky přijde. A když se dám dohromady, tak potom už pořád něco dělám. Já už, když večer usínám, tak si udělám program. I žehlení tam mám a to nemám hodně ráda. Jo? No. Takže já si opravdu udělám takový program a ten si splním. Hraju ještě v divadle. No, to hraju s Milanem Kňažkem. Ano. No jistě. A to hráte stále ještě? No ano. Já ide, jsem... A ide mu to? No. Či už také má už trošku? Ne. On to stíha? Stíhá, hraje to překrásně. Ano. Nádherně mluví česky. Málo kdy, no ani jednou snad jsem nezažila, že by se zabrept v češtině. To je dneska, to je takhle klobouk dolů. Ano. A ještě je pěkný. No. No, takže jedinej, jak říkám, jediný recept je pořád něco dělat. No a keď hovorím... Mít zaměstnanou hlavu. Hlavu stále. Ano. Je důležité. No. A keď hovoríme o tom představení, keby sa chceli prísť pozrieť, takže ako sa to volá? Jmenuje se to... Mně to taky trvalo, než jsem se to naučil. Jinak se to píše,
a inak sa to čte. Gin Game. Mm-hmm. A hrajeme tam karty a sme tam jenom dva. A texty, všetko. No to je strašné. Pač tam není záchytný bod. No. A sme tam jenom dva a hrajeme tie karty, ale je to rozkošné. To rozkošná hra. No. No samozrejme dva starí lidi. On teda sa musí trošku prekonávať. No. Protože on je o 15 let jako mladší. Mladší, ano. Ale dokonce tam tančíme rock'n'roll. Fakt? Ano, my dva. Ne dlouho, ale... ale přece jenom. A já vám jsem taková potvora, že samozřejmě, že jsem zadejchaná taky, ale já to předstírám, že ne. Aha. A on je zadejchaný víc. A on, ano. On to nedokáže ani zakrývať vôbec. Tak, no. A z toho mám veľkú radosť. A to sa vždycky teším. Tak to je úžasné, samozrejme, že divadlo v tomto veku, ale filmov, ja myslím, že viac ako 200 niekde som narátal na nejakej stránke, to bolo... Ja zrátane. To nepočítam. To je viac jak 200 filmov. Ja myslím, že toho mám nejvíc, tak najviac. Ja sem... Pozor, no? Co pak nejvíc, to nevím teda. Ano. Ale vím určite, že nejdýl. Nejdýl, to ano. Jo, pretože ja sem točila od 6 let. Takže ano. To máte 84 let. Ja viem, čo. To mám prvenství. 6-ročná a ja viem aj čo. Pižla, žižla? Pižla a žižla. Pižla a žižla, áno. To byli komici, no tak no. Už pižla a žižla. No, to je jasné. No. Ja musím povedať, teda to televariete. Lebo no. Jednak, že to bol fenomén a dodnes je to fenomén, pretože no to, stále to, sa to reprízuje. A mladí ľudia sa na tom zabávajú. No. Ale pre mňa je to fenomén, lebo ja neviem, ak sa mýlim, tak ma opravte, že to je vlastne bola a je jediná komická dvojica muž a žena. Muž a žena, no to znamená. Nebolo, nie? Áno. Ja si nespomínam. Ako s mojou ženou máme komickú dvojicu, ale nikde to ako... nikde to ako neprezentujeme. Hej, tak ale... vás za to nikto neplatí. Ale neplatí. Práve naopak. No, že toto je fenomén. No, to jo. Že odvtedy to nevzniklo, ale také úspešné. Lebo no. Možno, že bolo niekde, ale sme si to nevšimli. Nie, ale toto, že ako to vlastne vzniklo? Možná bylo, ale v rozhlase. V rozhlase možno. Ale v televízii ne. No. No, že ako to vzniklo vlastne? Jako to, jak to vzniklo? Koho to napadlo? No, Dvořáka. On měl první ženu, ta se jmenovala Ajka Stránská, to byla moje kamarádka. Ano. A ona mě jednou přivedla k Dvořákovům, teda to už ano. Byla Dvořáková. No a já jsem tam furt něco asi povídala, nebo co, já nevím. On mi to neřekl prakticky. Jo, vím, no, vím. Tak, no. On to napsal v knížce, ale nebyla to pravda v té knížce. On, z jeho pohledu aha. To bylo, on se zamiloval do jedné mý kamarádky, jo. A ta kamarádka žije ještě, žije. Kolko má rokov? No, ona byla starší. No. Ale já to můžu říct, mně se líbilo i její jméno. Luďa Kubarská. To je krásný, hudebně znějící jméno. A ona v určité, teď ne, ale v určitý době, kdy já jsem s ní kamarádila, měla tadyhle vypadlej zub. Jo. No. A bála se zubaře. Mm-hmm. Takže to praktikovala tak, že mluvila takhle, aby jí nebylo vidět ta díra. A když náhodou se smála, tak se smála takhle. A měla teda orlí nos. Aha, no tak jo. Na rozdíl ode mě. Proč do něj byl zamilovaný? No, a mně se to tak líbilo, že jsem chodila, jo, jednak jsem, jo, a měla propadlý tváře. Takový jako vy tadyhle. To. Co myslíte, já vždycky nařvaná takhle, tak já jsem chodila po ulici. No, že jsem někoho potkala, tak on říká ahoj, a já ahoj, a už to zase tam bylo. A tak jsem taky i doma, jsem to všechno opakovala po ní,
že jsem se smála takhle. A maminka pála, co blbneš. Já pám, je to zajímavý. Ale... Mně se to zdálo zajímavý. No a, tenhle a vrátíme ten dvořák, se teda teraz tomu Dvořákovi. No a ten Dvořák, mě jednou ona mě pozvala, říkám, že ona byla kamarádka. Ano. On si s ní udělal rande s touhletou kamarádkou, vypučil si byt a řekl, nebo napsal i, přišlo tam něco s tou mojí vyvolenou, přišlo něco tlustýho, sedlo si to ke stolu, sežralo to všechny chlebíčky, vypilo to deci červenýho a zase obě dvě odešly. On měl jiný plány, takže on mě nenáviděl zpočátku. Jo? Já jsem mu překazila rande. Rande. No. Ale já jsem zase splňovala to, že ona nechtěla, abych odešla. Tak já jsem jí to splnila. No a potom po nějakém čase ta jeho žena mě přivedla a Dvořák řekl, já jsem věděl, že se tý ženský nezbalí. Takhle jsme to. A začal na mě psát. No. A začal písať vlastne. A odvtedy vlastne taká dlhá spolupráca. No, 43 let. 43 rokov. Ale potom ešte teda vlastne aj Karel Šíp bol taký, nie? Že no Ježiš, Karel je taký, musíme spomenúť. Je taký talentovaný človek. Čiže veľa scénok s ním. Ale ten taký má, ten, kdyby ste sa ho zeptali, tak taky vám řekne, ja som chodil za Jiřinou domu, skúšali sme tú scénku, to by sa říkalo scénka století. Ano. Jak on dělal to. Ano, ano. Gigola. Já jsem chtěla, aby mi spodek... Ano. Ano. On nerad zkoušel. Mm-hmm. A takže vypráví, že vždycky už byl u branky a ozvalo se. Tak zítra ve tři znovu a on se skácel. Nebyl na to zvyklý. Já jsem to chtěla. Ano. Ale pak je člověk jistý a může jít ještě na to a trošku si s tím hrát. Ano. Nemusí ano. myslet na text. Ano. S pánom Šípom sa spája možno aj to, že ja neviem, či ešte stále ten futbalový klub Amfora. Amfora, no tam jo. Tam ešte ste ako aktívna, alebo už? Tak teď zase pojedu nejak na vykopávačka. Vykopávačka. Teď sa mi to zrovna podařilo říct. Áno, áno, a ešte. Vykopávka, no to bych neráda. Vykopávka, to by nebolo ako to. To bych neráda. Tak, no. No. Amfora teda. Keby ste nevedeli, Amfora ako u nás je mufuza, teda že futbalové zázraky, že sú to umelci, herci, proste speváci. Áno. Tak? A chodia spolu po svete a hrajú futbal. Áno, áno. S nimi? Ja s nimi, áno. No, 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 no. A to ako no, to vzniklo tiež? No, požádali mne. Áno, no. No ne, to, popravo, oni už existovali. Áno. Oni už existovali a pak mě požádali, no tak tím pádem já jsem strašně ráda s nima jezdila. I když jako náš prezident Salava si vždycky postěžoval. Já jsem všechno zapomínala. Když jsme si, ne jako stářem. Nie. Jako tak roztržitostí asi, nie trošku. No, no, tak jsem to... Ano? Jako když jsme si měli vzít očkovací průkaz, já jsem si vzala očkovací průkaz svýho psa. Tak jsem tam četla očkovací, no tak... No tak ano, lebo na to jsme neboli zvyknutí, že ľudia mě... No, prostě, nebo jsem zapomněla pás. Pás. Že jo, a na letišti to... Čakali všetci, odleteli. A teď odleteli. Jsem se smála na toho, to už bylo z minula, jako ano. Z minulého režimu, že člověk, jak šel někde dávat legitimaci, tak už se usmívala, aby to nepomohlo. Vyšlo, co by... Teď já jsem se usmívala a ten pasák, to je taky blbý stav. Pasovej. Ano. Pasovák. Ale pasák. Pasovák. Ale pasák. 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 No. Podľa toho, kto príde k okienku, no. Tak ten se kouknul, jak jsem ráno vstala ještě, že to... Tak se mi kouknul na ten pas a povídá, jiný pas nemáte? A já jsem řekla, pač jsem si myslela, že je to žertéz. Tak jsem říkala, Ježišmarja, já mám pasu doma. Já podle toho, jaký si namaluju na obličej ksicht, tak si vyberu ten pas. A on zvážnil a povídá,
pani Bogdanová, ja, že máte pas svýho vnuka. A tomu nejste podobná vůbec. No. Takhle já jsem zlobila tam. Držíme palce. Veľa zdravia ešte. To je najdôležitejšie. Veľa zdravia, to je najdôležitejšie. No. Pekné predstavenie, aby sa stále darilo. Ano. Aby sme vás videli v televízii. Stále ja a často. Dobře, stále a často. Na záver máme pre vás jedno prekvapenie. Ja som si všimol, že keď ste oslavovali tú 90-ku, že ano. Nejakú pesničku vám zložili. Jo, áno. V takých skafandroch ste leteli no do vesmíru. No jo, my oblíbenci. Áno. A my nie sme horší, takže aj my sme si pripravili pre vás pesničku. Ja som napísal text a túto mladý to zhudobnil. No ne. A vám to zaspieva. No. Dobre? No tak jo. Pochádzaš z ďalekej Prahy, zatiaľ čo ja som chlapec z Liptova. Skúčim ako zaspievaš? Jak taká vyžla, keď v telke ide pižla a žižla. Trošku veselšie, ne? Všetko, čo na večer potrebujete, je televarieté. A keď chceš vidieť, ako hrá dáma, pusti si Fany, nesmrteľnú tetu, dáva to na pána. Vždy, keď sa približuje pohodalka, klesá u mňa morálka. Máš humor, iskru a šarm, a tak ti spievam tento ľúbosný žal. Čo trošku mi pomôžete, nie? Tebe závidia aj stand-up komici, všetkých by si strčila do ryci. Bola si slávna v čase, keď som ešte nosil plienku. Ach, ako by som si dal tvoju sviečkovú. Peťo, tu si to trošku prehnal so slovami. Či polievku. OK? To vyzerá na referén, ne? Pridaj si ma, prosím, na Instagrame. Nechcem, čo v srdci nosím, sa naozaj stane. Naučím sa kvôli tebe česky, mám kopu bitcoinov aj cash. Opečieme špekačky či bursztyk, Jiřínko, nazvi to akokoľvek chceš. Oh! Ja ti na oplátku ukážem Tatry, máme tam svište aj Onda 3. A po vegánskom obede Jiřínko ukážu medvede. Podobre. Navždy sa zachová pani Bogdalová, lebo je aká je, lebo je svetová. Ona je svetová, tá pani Bogdalová. Navždy sa zachová pani Bogdalová, lebo je aká je, lebo je svetová. Ona je svetová, tá pani Bogdalová. Oj, krásny. Národný umelec Peter Marci. Nevadilo, že som pýtal. Krásny. Inak. Aby sa nezabudlo. Ja. Ten text som písal ja. Jiřina Bogdalová. Jiřina, ja.